No, takže takto na začiatok. Čauko, jak sa máš? Ahoj, mám se fajn. A tak sa nám predstav sa nám tak v skrátke, že čo robíš, ako sa voláš, koľko máš rokov. Tak já se jmenuji Daniel, je mi 20 let, teď chodím na vysokou školu, jsem v prvním ročníku a přivydělám si jak jako práci elektrikář anebo ježděním pro Volt. A dobre si zarobíš. Tak vo volte, alebo tak ako elektrikár. Um, Vteřinku, já jenom jsem omlouval, já si to musím přepočítávat právě z korun na eura, abych to říkal spíš jako v eurech, asi ne. Môžeš koruny, kľudne. Jo, Mhm. no tak u elektrikáře jsem měl 220 na hodinu, takže když jsem chodil o prázdninách, tak jsem si vydělal, když jsem chodil tak jako v klidu nějak, tak asi 20 tisíc korun měsíčně. A Hm? když jsem jezdil pro Volt, tak podle toho, jaká byla poptávka, jak to jezdilo, ale Jasne. asi 10 tisíc, 16 tisíc měsíčně. No a keďže si tu, tak predpokladám, že ti to asi nestačí, že asi ti je málo, ne? Keď akože si v Ticket Wave. Chceš No, viac. já jsem se připojil, no, chtěl jsem to zkusit, jsem zkoušel už spoustu věcí, jako jak si přivydělat na internetu, a nic z toho úplně moc nevyšlo, takže jsem chtěl tohle co zkusit, znělo to zajímavě Takže Ticket Wave a funguje, hej, že to sa ti jo, ako... jo, funguje víc než dobře, já už teď v podstatě na brigády chodím spíš tak příležitostně, ale mám mnohem víc času, jako co můžu být s rodinou, nebo s přítelkyní, nebo s kamarádama, Že je pre teba je protože dôležité to, hej, že by si mal, že čas a peniaze, no, že toto je také, že... Alebo čo je tvoje také najväčšie, ako som povedal, že najviac si... Tvoj najväčší cieľ? Že to je ten čas a peniaze, alebo... tak já bych rád samozřejmě, kdybych si měl úplně jako můj sen, tak asi si vydělávat hlavně jako prací pro sebe, takže ať už takhle, já jsem chtěl vlastně zkombinovat ty lístky, protože zaberou, já nevím, 4 dny v měsíci nebo fakt málo, takže Hm? s nějakou prací jako mojí pro sebe uh, a vlastně ty lístky mi k tomu dopomáhají, že mám víc peněz a můžu jakoby víc peněz investovat do toho, abych pracoval jako sám na sebe. No super, tak chceš byť podnikateľ ešte k tomu, alebo niečo tak. No A, jo, rád bych, ať už jako elektrikář dělat na sebe, anebo jiný věci, no. Čo by si možno odkázal ľuďom, ktorí váhajú, že či sa pridá do Ticket Wave, alebo že či nie, že akože rozmýšľajú ešte, tiež možno ty, ako si nás možno vôbec narazil, keď môžeš povedať. No tak já jsem na Ticketwave narazil u tebe na Instagramu, Paráda. uh, ale taky jsem se dlouho rozmýšlel, protože v Mhm. podstatě jsem byl jeden z prvních členů, takže nebylo moc recenzí, nebylo moc jako nic čeho čerpat, jestli vůbec to jako bude stát za to, ale, ale zkusil jsem to a musím říct, že to bylo rozhodnutí, které mě jako hodně posunulo a dost mi pomohlo No. celkově v životě, no, jak řekl. Ja som to dával párkrát iba na Instagram, akože možno 3-4 storky, lebo som si hovoril, aj si hovorím, že ani to nemusím to až toľko dávať, lebo to ide samo, alebo ľudia vidia, že vlastne Mhm, dobré recenzie a vlastne sa odporúčajú sami navzájom. Napríklad ja som tiež odporúčil, ja neviem, jednému kamarátovi a ten už ďalším trom odporúčil, takže mhm, to je také, že fakt, že to ani netreba nejak extrémne promovať, jak niektoré sú skupiny, čo každý týždeň len vidí storku, že no, posledných 5 členov máme a také, ale to sú také, to je také tie triky, ne, keď už fakt, že ti nechodia členovia, vieš. mhm, mhm, Proste nie je to ani až také potrebné ten Ticket Wave extrémne promovať, napríklad na mojom profile, lebo to ide samo. Lebo nie je to odžup, funguje to, tak ľudia proste si budú platiť, budú proste, lebo vieš, však tiež, koľko si zarobil, koľko si investoval do členstva. Isto sa ti to možno niekoľkokrát no, vyplatilo. vyplatilo se mi to extrémně, no. Väčšinu ľudí, čo poznám, aj čo som kamarátov, za prvý týždeň sa im splatilo členstvo na pol roka. Mhm, Takže jo, jo, jo. je to také. Čo hovoríš tak na celkovo, že na Ticket Wave, že na komunitu a vlastne, že aký tam je prístup tých admínov a tak. No,
Přístup je super, protože každý, kdo začne, tak vždycky je s ním hned, admin si s ním dá call, všechno mu vysvětlí, všechno mu řekne, co a jak. A hlavně kdykoliv, ať už já, nebo kdokoliv nováček, nebo kdokoliv se připojí, tak může napsat kdykoliv adminovi, který s ním jakýkoliv problém vyřeší. Takže za mě, vždycky, když jsem něco potřeboval, nebo s něčím jsem neviděl rady, tak jsem napsal někomu z adminů a záleží na čase, ale do hodiny jsem měl vždycky všechno vyřešené. No, takže super prístup hovoríš, hej. No, tak to je Jo. hlavné podľa mňa. A ani vo veľa skupinách toto nie je, podľa mňa, že takýto prístup, že adminov, že ani nie sú takéto koly, jak my máme Mhm. počas dropov. To je podľa mňa super vec, keď aj nevieš nič a musím zavolať si a všetko ti vysvetľa. Takže podľa mňa to je tiež akože super vec. Si predtým nič nerobil také, že si neskúšal, že taký Uh, alebo niečo také. no já jsem zkoušel Forex, jenom. Forex, no. To sme všetci Forex, kde, skúšali. no, ale, a to bylo přesně, to byla jako jediná skupina, která byla takhle jakože, um, jako, kde bylo jako nějaký admin a nějak jako něco měl pomáhat, ale vlastně to bylo na bázi toho, že jenom poslal jako signál a udělejte tohle, udělejte takhle. A předtím jsme dostali PDF, kde bylo jako nějak to vysvětlený, ale kdykoliv jako byla nějaká otázka, tak smůla, no. Takže hovorí, že naša skupina je veľa lepšia, hej? Jo, to 100%. Že Proto už odporučil člověk by si přes... každému. Já už jsem jako pár kamarádů už doporučil, A je, že takže sú tu určitě. aj tvoji kamoši v skupine. Jo, jsou. Lebo skupina sa rozrasta, to už je problém vedieť, že koľko ľudí tu už vôbec je, ty vole. A verím, že to ešte stále sa bude rozrastať, veď sme tu stále krátko a ide to super. Všetko zisky. Teraz sa ti podarilo, čo sa ti podarilo teraz také chytiť najlepšie, alebo aký si mal aký najlepší mesiac svoj? No tak, no to, já bych řekl, že to furt roste, protože můj první měsíc, tak to jsem si vydělal, to se mi moc nedařilo, tak to jsem si vydělal, já nevím, asi 2000, takže já nevím, kolik to je euro, to je nevím, 70 euro nebo kolik, No, nie. ale no a teď za poslední měsíc jsem si vydělal, UEFu jsem chytil jsem dohromady asi za 2 dropy asi 12 lístků Krásne. uh, a vydělal jsem si za měsíc asi v čistém zisku nějakých 50 000. No. Počítame. Mm, Koľko máme, 2000 eur? Či nie? jo, 2000 euro. To jsem No, možná. No. zarobené. Co Jo, plánuješ s peniazmi? super. Ďalej Super, investovať super, no. ďalej kupovať listky, alebo máš nejaký taký, že sen, že kúpiš si nejaké auto teraz, alebo čo? No, tak v tuhle chvíli zatím do lístků budu dávat peníze, ale nevím, jestli jsem schopný jakoby všechny ty peníze, co jsem si teď vydělal z lístku, dát zase zpátky, protože už je to docela dost peněz, um, takže do lístku a teď hledám ještě nějakou druhou věc, kterou budu dělat právě ve volném čase, Mm. protože ty lístky jsou fakt na 4 dny a tak hledám něco dalšího, no. No proste, hej, keď robíš listky, má stále fakt, že veľa času a dosť dobre si vie zarobiť, takže fakt, že je tam možnosť ešte iné veci robiť. Mhm. Jo. A čo tak si myslíš, že ľudí v skupine, akože tak celkovo nemyslím tak, že adminov, ale takých, že čo členovia, či sú takí, že v pohode, priateľskí, či tiež pomôžu, alebo či sú takí namyslení? Ne. Já teda ve skupině asi moc jako s tebe nepíšu, ale cokoliv, když se řeší nebo tak ať už napíšu do skupiny, tak vždycky mi někdo pomůže. A i jako pár lidí, s kterými jsem se začal bavit přes skupinu je. Hm? S jedním jsem se i jako tak začal bavit, že jsme se měli i vidět, takže bych řekl, že jako je to super takhle i jako, že ty lidi se spojejí a můžou se s kamarádi třeba i, no. No aj, lebo tiež podľa mňa každý má svoju cestu, nejakú možno aj podnikateľskú, alebo že čo chce v živote robiť. A tým, že aj táto skupina spojí takýchto ľudí, tak potom aj v iných odveciach to môžeš využiť, tým pádom, že on robí taký biznis, ty robíš taký biznis a spojíte ešte ďalšie. Takže nie je to len o tým, že ticket reselling, ale že celkovo ticket wave, že spája ľudí aj podľa mňa, čo môžu vznikať iné firmy a iné príležitosti. Jo, to určitě. Nebol si asi v iných skupinách nejakých ticket resellingových, lebo sú na Slovensku, ale sú také, aké sú.
Já jsem slyšel, naštěstí jsem rovnou šel sem, takže jsem měl štěstí. Ako to vlastne možno zmenilo život, že v podstate možno mindset a tak, že či tam je nejaký proste, či Ticket Wave ako celkovo, aký zanechal nejakú zmenu v svojom živote? No, tak hlavně asi tu hodnotu těch peněz bych řekl, protože když jsem vlastně tady já jsem půl roku ve skupině s tím, že jsem začínal fakt jako s malým kapitálem, protože jsem neměl jsem tolik peněz, protože jsem předtím jako dost cestoval, takže jsem dal peníze do cestování, To je ale najlepšia investícia. To je robiť jo, tiež. to 100%, 100%, proto mám teď díky lístkům, tak teď mám na léto už Londýn Krása, a, krása. a možná ještě další cesty, no ale nicméně, takže určitě hodnotu peněz, protože jak jsem říkal, přes prázdniny jsem si přivydělal jako elektrikář, což bych řekl, že je takový jakoby už docela hezky placený. A vydělal jsem si jako hezký peníze, ale stejně jsem měl asi 20 000 za měsíc. A teď vlastně za půl roku tady jsem si vydělal nějakých, když to řeknu teda v eurech, tak skoro 9 000 euro za Krása. půl roku. A což bych vlastně u elektrikáře za celý prázdniny se ani nevydělal, i kdybych chodil od pondělí do pátku každý den. Takže No je Takže to. určite A za mňa hlavne ten taková. čas, že ty si proste za pol roka to spravil, ale nikdy si nebol za počítačom každý deň 10 hodín. To je to, že proste fakt za pár hodín práce zarobíš toľko, čo niekto za celý rok proste, vieš, No, v robote. jako mám kamarády, co vlastně při škole chodí jako non-stop do práce, jako i víkendy a po škole vždycky. A já mám vlastně 2 dny školu a s tím, že i přesto jako něco se učím, něco dělám, nějaký své záliby a tak vlastně jsem dokázal vydělat mnohonásobně víc, než oni za vlastně každý den takhle v práci, no. Takže a přitom jsem pracoval, já nevím, za týden den třeba dohromady. Je to fakt jako pár hodin, no. Takže Hm. Takže málo robíš, veľa zarábaš, to je asi sen každého. no, jako při dropech je to stres a je to dost o štěstí. Je pravda, že třeba teď UEFA, Euro, tak jsem si věřil trošku víc, že chytím, ale je přesto super, no. Tak koľko si spravil teraz na UEFE? Um, Neviem, či sa tam ešte predávali tie lístky, akože či sa už popredávali, bo to bolo no, já vzadu. už jsem prodal všechny a když se tady podívám, tak tam mám jenom za UEFu 3 000 euro. Vybavené. Profitu. A Jo, koľko, jo, to je a koľko sme boli na tom drope hodinu? no, to byly 2 dropy, ale no, dohromady třeba No, dvě, hej, tři hodiny. vlastne ten druhý teraz. Jo, jo, jo. No, tak 3 hodiny Krása. za 3 000 euro, to se dá. A čo si chceš akože možno potom kúpiť za tie peniaze? Akože, máš takú vysnívanú destináciu, keď si hovoríš, že cestovanie? Či kde by si chcel ísť? No, já už jsem byl jednou v Americe, ale chtěl bych ještě jednou do Los Angeles, no. Krása. To už ne. Skôr teraz také lakajú, že Ázia, Tajsko, alebo chcel by som ísť do Afriky a tak. Teraz idem do Turecka, Mhm, umyť zuby, tiež akože splnený sen, mhm, vďaka Ticket Waveu, takže bude parazína, jak sa hovorí. A tiež potom, čo tam mám ešte v júni je Egypt a potom sa uvidí, no. Je to paráda, teraz koľko, 2 týždne dozadu som bol v Taliansku. mhm. Život, dobre, ne? Je to super, no. Dá sa, ale tiež napríklad, ja už tiež možno od 18 som tak, že skúšal tiež možno všetko krypto, forex a tak a proste potom som sa dal na Instagramovú cestu, vieš, Mhm, tam som si myslel, že tiež napríklad, že Instagram, že budú extrémne love z toho mať, akože máš, keď máš spolupráce, to je pravda, mhm, a keď už máš fakt, že čísla veľké, mhm, ale tiež to nie je také, že nemáš tam peniaze za videnie, alebo čo vieš, to je také, že tiež proste musí ťa to baviť. Musí ťa to baviť mhm, a robiť to s radosťou a ono to, že potom tiež prídu aj tie love z toho. Takže, mhm. a potom, No já jsem popravdě na Ticket Wave narazil jenom díky tomu, že jakoby taky akorát chodím cvičit, takže jsem sledoval tebe a ty jsi tam jednou dal a já jsem ti ohledně toho ještě psal. hej, To asi ja to. možno už ani Jo, jo. nepamätám, lebo to toľko správ, že ty vole. Já to chápu, no. A hlavně to půl roku zpátky, takže, ale a ty jsi říkal, že to právě jakoby taková přátelská jako skupina, tak říkám, tak to zkusím
Aha, lebo vlastne ja sa poznám dlho, akože s majiteľom Mhm, skupiny, lebo ja nie som majiteľ skupiny, mhm. vieš. A vlastne nepromoval by som dačo, čo by som tomu sám nerobil som to, alebo neveril, chápeš? Proste to je To jsem doufal trochu, no. na čo? Lebo je veľa ľudí, čo promuje, ja neviem, Forex a takéto somariny proste, lebo však akože influenceri to je ich akože robota, promovať skupiny a tak, ale tak podľa mňa to asi vidíš, nie? Že či na tých ľuďoch, že či to asi v živote nerobili. Vieš, dajaké čajky, Mhm, čo majú 100 000 followerov, a iba dajú, že no, najlepšie signály, neviem, Forex taký, taký. Ale má, akože, vieš, lebo aj mne aj ľudia napríklad, ktorí hovoria, že prečo to promuje, alebo také, asi viem, že a prečo nie, veď to však keď to pomôže ľuďom, vieš, lebo ktorí sú takí, že jasné, tam sa napríklad raz sa stalo, že pod komenty nám písal jeden typek, čo tiež taký influencer, že okradáme ľudí proste, že keď nakupujeme lístky a ostatní ľudia si nemôžu nakúpiť, hej. A to je úplná mhm, somarina. Proste nie každý môže sedieť, ja neviem, o 3 ráno na drope, lebo kde v Ázii je drop a vieš, my keď nakúpime a potom je jednoduchšie od nich, proste od nás, keby kúpite lístky, proste je to trošku drahšie. Vieš, a úplne somariny proste. A vieš, a my v skupine, my pomáhame ľuďom zarobiť viac peňazí. Vieš, a oni sú takí, že hej, hej, to vy len členstva chcete, ale proste to je blúd, proste sa tí ľudia o 100-krát viac na tom zarobia. mhm. Proste je to také. No ne, to prostě, ne, mně to přijde jako, že dáme do toho práci, že jakoby musíme chytit ty lístky, pak třeba i kódy jsou třeba tak a pak prostě za tu práci se taky jako zaplatí, no tak Hm. je to stejný jak boty, jak prostě tak to je, no. No aj, ale máš to know-how proste, všetko, vieš, každý Mhm. to vysvetlí. Možno predtým si ani netušil, že dačo také sa dá robiť, vieš, proste. Ne, netuším. Takže poviem ja, za mňa také dve super, no, keď neviem, jak za teba. Za Plánuješ mě dlhodobo skvělý. ostať? Cože? Či plánuješ ostať dlhodobo v skupine? No, jo, určitě, tak teď půl roku jsem zatím a už mám zaplacený půlroční, ne, 3 měsíční členství, takže 100%. No, krásno.